Čes lidi, tady tým Freemu! První nová zpráva, Miky nemá vlasy. Oh damn, podívejte se na něj! A druhá nová zpráva, nejsme tady jenom my čtyři, ale je tady s náma i Přemek a Gabrielek. Možná si nepamatujete z nějakých našich videí. A dneska budeme točit Sideflip Challenge. Pro ty, kdo by nevěděl, o co go, pusťte si video z Backflip Challenge, když jde o to vlastně, že budeme skákat jenom salto, co nejvíš, a budeme si dávat kostky na sebe výš a výš a výš a výš, a kdo doskočí nejvíš, vyhrál. Ano, a už se tak. To, že dopadneme na nohy. Máme na to vždycky dva pokusy to dát, kdo to nedá z těch dvou pokusů, tak vypadává rovnou a ten, co to dá, je absolutní vítěz. Jo. A víte co, ještě uvidíte nějaký skoky tady, všude možně. Jo, je vidět, že Přema s náma dlouho nenatáčel. Let's go, jdeme na to! Dobrý. Level numero uno, jdeme skákat sideflip na normální zemi. Možná někdo už vypadne hned. Pište do komentářů, komu fandíte, to je důležité. Je, to jasný. Přidá nám to skill, jdeme na to. Tak jo, level 2, přidáváme jednu žíněnku. Blok? Ne tu tenkou, blok, ano, přesně, přidáme jeden blok. Prostě velkej vole, jdem na to. Moje predikce je, že tady tu kostku ještě všichni zvládnou, ale Gába s Přemou na druhém levelu už budou mít trochu problém. Protože proč? Protože jsou to malí kidi. Že seš malý kid, jsem říkal. Já to dám, tak koukám follow na TikToku. Ježíš, ještě že jsou dva pokusy. Tak, level 2 jsme všichni dali a jdeme na level 3. Tak uvidíme, kdo vypadne teď. Přema, myslím, že vypadne už. Když jsem mladý a mladý kolena, tak jsem vyskočil tak 4. Ale to nevím dneska. Tak to dáte to? Já to nedám, já jdu poslední. Ne, to jedno, já jsem na to zvyklad. Děláš to? Dáš to? Ne. Vidíš, co jsem říkal, Honzo? No, jsou to buzny. To jsi říkal? Ne, to jsi neříkal. Říkal jsem, že tenhle level už nedají. Gába se rozebíhá úplně těsně předtím. A na mě. Honzo, mám se odrazit? What the fuck? Co to je? Já nevím, jestli mám udělat takhle, anebo je takhle. Jo, počítám. Moje predikce ale vyšla na jednoho z nich, ale to je jistý, že to další kolo už nemůžou dát. A ty ještě dám. Asi tak. Tak jo, teď tady máme level 4, jestli mi to dobře užijete, pojďte se mnou. Level 1, 2, 3, 4. Takže kdo tohle dá, už je fakt velký frajer, protože já mám 180 a je mi to popas. Takže uvidíme, jestli to někdo dá. To bylo jako na hraně, se mi zdálo, nechci nic říkat, ale jestli dáme jeden blok ještě, tak je to v říti. Jdeš to? No, tak jako zkusím to. Nice. Ale dají to kluci? Tronk. Nedá. Kama to nedám. Tak, tohle jsem dámy a pánové vyčekal. Dívá nám Gabík a uvidíme, jestli postoupí, nebo jestli bude první, kdo vypadne. Napište do komentáře, jestli si myslíte, že Gába vypadne teďka na tomhle skoku. Napište ano nebo ne. Gabrielu druhý pokus. Pojď na to. Zaber, dupni. Tak už hrajeme Squid Games. Asi nepočítaj pokus, ne? Počítá, kámo, točilo se to, že jsem druhý pokus. Můži! Tipni! Jo! Oh, fuck, kolik ty jo, pojďme. Já ty jsem vlastně musel odberat Kristova.
Takže to znamená, že Gába nám vypadl. Vy, co jste si tipovali v komentářích, že to nedá, tak jste se trefili. Ano, správně. Ježíš, nebreč. A nás čeká teďka pátý level, ale už nebudeme přidávat velký blok, ale jdeme přidat jednu žíněnku, protože když jsme dali blok, tak už to bude poslední level. Takže jdeme teďka po žíněnkách. Okay. No, už je to vysoký jak moje cecky. Ty vole, co? Tak je to popás, tak už se z toho nejde. Víte co je nejhorší? Že reálně, když si k tomu stopnu, tak si přijdu, že to ani není možné, ale jakmile najednou jste v tom sideflipu a najednou stojíte na nohou, tak... Je to skvělej pocit. Hezky! Lidi, mě hrozně rozbolelo koleno, nevymýšlím si to. Ale nevnudím se ani odrazy od toho, takže já to už to vše nebudu. A vypadávám. Takže tak, nedá se nic dělat, to znamená, že nám vypadly teďka. Je dobrý poznat, pokud se nějak zraníte, nebo tak, kdy se to stane, a nepokoušet to, ať se nezraníte ještě víc. Tenhle level byl easy, takže jdou kluci dát hned další. Co to je, ty vole? Nice! Cítím, jak mám slabší nohy po té operaci, všechno furt. Nemám sílu se tak tolik odrazit, prostě jako už je to fakt hodně a respekt všem, co tohle dají tu. Yes! To odrazil brzo, jsem ještě jedno. Nice. Je to velký jako přehma. Mám poslední pokus. A koukejte, jak je vysoký on IG, ja? Ale pěkný pokus. Jak mám vyskočit tak vysoko? Tak to určitě, vole. Lidi, napište, jestli podle videa si myslím, že by se to vyskočili, protože to je šílený. To je fakt šílený. To dáš? Pojď! Nice! Dobrý fake! Vola. Tak to jenom druhý pokus. To už je moc vysoký. Ještě
Přemana vypadává, a teď už je to jenom mezi mnou a Mařasem. Mařas má poslední pokus, když to teďka nedá, tak jsem oficiální vítěz. Když to Mařas dá, ale tak přidáváme žíněnku. Musíš mě pochválit. Jo, bylo to dobrý, brácho. Musíš mě pochválit za to, že jakoby máš třetí místo. Pojď! Hop! Zapad. A jako už to asi nebylo, no. Už asi ne. Dobrá práce. Prostě pade. Okay. Zkusím je, jen tak for fun přidat jednu, jestli to Honza ještě hecne. Jenom tak pro, za free move, za ne, tak si potvrdí to své vítězství. A ono to klouže, kámo. Nešel jsem přes kolena, ale škrtnul jsem hodně rukama. Jasný, ale jako i tak dobrý. Tato podívej, stopni si k tomu. Lidi, budu k vám mluvit hrozně rychle, protože nestíháme. Nečekali jsme, že budeme skákat tolik levelů. Vlastně jsme skočili nevím kolik, 45 levelů. A to znamená, že teďka nám zbývá už jenom 10 minut na to si zaskákat. Takže si užijte rychlej edit z toho, co jsme tady za posledních 10 minut naházeli. A let's fucking go! Tady máme závěr videa. Rozhodně jsme neříkali, že se s tím sideflipem dostaneme až tak vysoko a rozhodně si to zaslouží like a odběr, takže to tam hoďte. Když jste se chtěli podívat na náš kemp, tak už na stránkách freemovecamp.cz se můžete zaregistrovat a vidíme se tam. Yes. A kdybyste si chtěli koupit něco z našeho merče, tak na stránce freemoveshop.cz nakupujte nejlepší merče. Brzo, brzo, budeme mít merče, tak to vykupte, tam je místo na to. Jsou tam ještě slevy. Jo, a slevy jsou tam ještě velký dotaz. Asi jo, asi jo. Tam budu jít, podívejte se tam. Tak jo, mějte se krásně, neskladujte básně a loučím s váma tým Freemove, ten nejcennější tým na českým internetu. Ahoj, tady já. Čau. Čau. Make the strings louder.